Vyhledávání ve Scopusu je jednoduché. Můžete vidět už nachystaný vyhledávací dotaz, který jsem tady zadala. Všimněte si, že používám nějaké značky, které jsou v databázích opravdu velice důležité, proto abyste našli něco přesně. Ještě než se pustíme do vyhledávání, můžeme se podívat tady do rolovacího menu, jestli náhodou není nějaká kategorie, která by se nám hodila prohledávat více než ta základní article, title, abstract, keywords. Mně tohle to vyhovuje, případně bych mohla dát all fields, ale já bych tedy se radši omezila tady na to a můžu se dát vesele do vyhledávání.